Takže já vás zdravím, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu. Jsem tady společně s Adamčíkem. Nazdar. A jak vidíte, pokračujeme tam, kde jsme přestali. A já, kdybych to takhle uvedl do pravé míry, tak se podíváme na ty mise teďkom. A v té první misi se píše, že máme najít 20 truhel na této mapě. Co to je, vole? Máme najít 20 truhel a v každé truhle je vlastně jedno pírko. A mělo by být těch 20 pírek vlastně. Tak my se do toho vrhneme, rozdělíme se? Asi jo, že? Jo. Že my se rozdělíme. No, a skakat asi nebudu. Jsi tam našel jakože nějakou jeskyni? Viděl jsi to? Jo, já jsem tam byl. A jakože nic tam není, jo? To mi chceš říct? To je kovadlina. Tak si to užij. Mám checkpoint. Loadovej. No já jsem tam byl, já jsem... Ale dáš mi. Nedám. Hej, uj. Táhni, bo tě praštím. Táhni, bo tě praštím. Hej, vlastně u nich si můžeme kupovat to, že žrádlo. Aha. Sliv. A to je dobrá cena. Za jeden emerald 8 kuřat. Ale táhni. Oh, hňupe. Idiota. Já chodím jak ožralej, ale tak dobrá. A zkus tomu trošku povídat. Tak jo. No, co bych jsem tak řekl? Pardon za ty lagy, opravdu. Teďka instaluju. Debil, já vím. Ale prostě se mi to chce instalovat, aby jsem pak mohl po natáčení zkusit, jestli to pojede. A co stahuješ? Instaluju právě The Sims 3. Takže pokud to vyjde, tak by z toho mohly být i nějaké videa. Špatně se spát. Ale našel jsem ten Melon House. Tak dámy a pánové, já jsem si četl v knížce, že další klíč se nachází v Melon Houseu. A takže mi se proto asi vrne, ne? Tak se, jasně. Tak se na mě potní. Typa. Jo, Book House. To. Jo, mohl bych tam dát to, že? Stačí takhle. A zavřít dveře, jo. Jo, dobré. Nechceme žádné nevítané návštěvy. Chceš ten checkpoint? Jo, já se vezmu. Tak se ho... Dík. Jsi díval nahoru? Ty běž nahoru. No, tak to nic není, víš jo. Aha. Tak půjdem tady, jo. Jasně. Au. Co jsem ti hitnul? No, se spadnu. Aha. No, je to tlačítko, takže je to dobrý. Wow. Takže jede byl ten certain a tady už no. Začíná přituhovat. Aha. Počkej, tak já do první, jo? Jasně. Počkej. Ty jo. Ten speed potion asi nepotřebuju, že? Ne. Dobré lagy. Potni se na mě. No, kdybych neměl také lagy. Hej, to bylo v jedničce, myslím, nebo ve dvojce dokonce. Tohle to přímo. Jsi tam vazný. Jo, to bylo ve dvojce. V Assassin's Creed. Jste tam přímo jako železdy v tom podzemí. A běhali i tam ti obři. Ty, které tak úplně totálně nesnáším. Mají obrovské sekery a já jsem je vždycky zmasil. Hele, jaké mám opravdu lagy a to není pěkný. A my si nezapli stopky. Co to je jedno. Aha, má totiž 5 FPS. Kašlu to, se na to reportnu. Ne, to jsem nechtěl. Já vím, že to není čestný, jako takhle se na někoho portovat, ale s těmi lagama, kdo by to jako hrál.
Mhm. Jasně. Protože to sakra krafťák. No teď už to jede pěkně. Jo? Jo, teď jo. Ale Úžasné. ale nevím, kam máme jít. To je trochu blbý. Vidíš tady nějaké dveře? Počkej, Kurňa, jo, hej, tady na tohleto. Na tohleto skočit, o tamtuť. A tady na to, na ten žebřík. Aha, to tak fajn. Já spadnu. Počkej. Já jsem jako dostal. Cheater. Jo, jasně, už to vidím. Sakra. No aha. Já fakt úplně nesnažím parkour. No, ale pustili jsme se do toho. Či to byl do prdele napad? Můj. Mhm. Už to chápu. Co tady odsud va? Aha. Počkej, potni se na mě, kdyby jsme tady No, takový dobré. checkpoint. Jo, mám se spát. Počkej. Počkej, já budu skakat. Jo, tady, aha. Počkej, jdu do tebe. No, běž. Co? No. Bude to na dlouho. Máš tu set home? Asi ne, co? Нет. Uhni. No, běž. Menší lagy. 5, 6 FPS, dobrý. Teď jsem se ani rozběh. Teď jdu já. Yes! Jde to vůbec skočit? Tak jako musí to jít. No! Pod na mě, pod na mě! Počkej, já půjdu tady na bok, no. Kamo. Počkej, jdu tam. Kdy skaču já? Jdu já. Lagy. Což tam? Mám spát. Běž. Dobrý. Ne, já to nedal. Takže zkusíme získat druhý klíč a rozloučíme se. A sakra. Sakra. Počkej, jdu. Jo, ale počkej. Ne. Doufám, že nespadl. No. Tady se musíš přímo trefit do té džuzny. Jasně. No, to se zase nerozběhlo. Teď skaču já, vole. Pozor. Yes. Zkusím. Ano. Jo, pěkně. Když s těma lagama. A pačka. Tak si ji užij. Co to udělalo? Sakra. Proč to udělalo? Takže jo, to tam ani nevíš. Co tady schody? Hele, kamo. To se dalo. Počkej, zatáhni tu paku. Ale to něco zhaslo. Či vidíš to? Aha. No, necháme to dál. Asi pod tím schodem něco je. Počkej ještě na vás. Jasně. Chytrou to. Spadne. Prdele. To. Vidíte, Oma? A mě to docela jde. Ještě to mám zaplý fraps. Tak proč ho nevypneš?
Mně se to líbí. Aha. To je rozumný teda, no. To teď se mám sletě kvůli tobě. Počkej. Oh. Co? Já bych to nemohl dávat hej sám. Hm? Já bych to asi nedal. Čiže jdem spolu, že? Hm. Bych se s tím štval. Sakra. Takzvaně bych se na to vysral. Vlastně, bo. A se dá dostat nahoru. To nepotnu, jo. Kam to je? Hej, já jsem tady někdy viděl páčku. Tady. Já tady. A Počkej, teď... myslím se bude. No, co to je? What? No, otevřelo se to nám to dá. What the heck? Co? Sky? Jo, asi jo. Počkej, já to zkusím zavřít. Jo. Aha. Tu páčka. Tentokrát mačkám já. Okay. Světlo. Počkej, neber to. Počkej. Mňam, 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 mňam. Co tam bylo? Dej mi CDčko. No tak se seže. No to jsem nechtěl. Jsem krásně červený. Co tam bylo? Dám si to takhle. Budu mít Jo. set barevný. Pěkně. Budeš jak nějaký exot, hej kamo. Já už jdu nahoru. Já tě pronásleduju. Kamo, voda tu tady kape. A my jsme totiž pod mořem. Aha. Pro mapky. A už jsme nad městem. To je spíš pod. To byl celkem dobrý file minule s těma dveřma. Jo. Tak se zase Jo, rozloučíme tady nahoře, ne? Asi jo? Další klíč máme. Což je super. Zase jsme se posunuli o něco. A ty běž zase na druhou stranu. Jasně. Taky kousek. Dobrá výška. Takže my se pro dnešek rozloučíme, uvidíme se u dalšího dílu. A vy se mějte a takže nazdar. Čau, čau.